jasný. Hodně technický proti teda tím závodu, mnohem techničtější, hlavně ta úvodní část a taky hlavně celý na šotolině, takže tam nebylo po tom ledu ani památky, ten let nás čeká na těch zkouškách, takže bylo to rozdílný, ale bylo potřeba si vyzkoušet i jak auto funguje na šotolině s pneumatikama z hroty. Jeli jsme teďka až dvakrát shakedown, bylo to úplně něco, co jsme si ještě nikdy nevyzkoušeli, jeli jsme vlastně na zimních pneumatikách na šotolině, mělo to neuvěřitelný grip, museli jsme se na to zvyknout. Jsem říkal, že jsem překvapený, že jsem tolik Čechů tady nečekal a je fajn vědět, že přijeli nás podpořit. Jsme jediná česká posádka, takže si je takhle ukradneme pro sebe tentokrát a těším se na to a doufám, že jim uděláme kolem tratí radost a doufám, že i nějakým pěkným výsledkem cíle.